Dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Dr. Michael Lonsborough, ale můžete klidně říct Michael. Já jsem z Anglie původně, jsem chemik, specializuji na chemie hydridů boru, o tom budu mluvit dneska odpoledne, pokud máte zájem. Ale dneska jsem velmi rád tady a musím poděkovat všem za pozvání i zdejší organizátoři a hlavně tady této jako společnost, kterou sponsoruje vlastně naše cíl dneska. Můj cíl dneska je trošku nebo zajímavě, zábavně doufám, mluvit o vědě, ale hlavně o nějaké vědecký svět, který jako přímo vás týká. Já mám omezený čas s vámi a jako velmi ocením vaše čas, takže budu se snažit využít toto čas jakoby produktivní a dobře. A než ale začnu se přednášku, rád bych pouštěl jeden krátký film, které možná ještě počkáme na kolegyně. Račte, OK. Než začneme vlastně, vy jste patříte zde, jako zdejší univerzity, všechny. Ne. A studujete jaký oboru? Jste vědci? Nejste vědci. Vůbec. Mě to zajímá, jako s jakým úroveň můžu počítat. Střední škola. Takže střední škole, takže trošku vědu jako víte a trošku ne. OK. Děkuji. Takže poslední člověk není? Račte. Dobrý den. OK, pouštíme krátký film. Mi strašně líbí, že vy jste zároveň velmi obyčejný, ale zároveň extrémně unikátní. Tento krátký film bylo vlastně náš život nebo naše existence zahrnutí do 1 minutu. Jsme velmi obvyklé a obyčejní v tom, že vy jste všichni asi 60% kyslík, 20% uhlík, 5% vodík, což je velmi obvyklé poměr prvků pro naše část solárního soustavu. V tom jste velmi jako obvyklé. Ale jste unikátní v tom, jak se tyto prvky se uspořádají do molekul, které jsou biologicky významný molekul, který dokáže opravdu umožňuje vám, abyste nejenom mě slyšel, viděli, ale abyste dokonce mě pochopili, rozuměli a tyto schopnosti, které nám dává opravdu unikátní vlastnosti. A domnívám se, že vy jste nyní to špička jako prostě evoluční výsledek, který existuje zatím na tu známý vesmír. Takže když můžu interaktovat s hromadou kyslík a uhlík a vodík, který je šikovný, jak jste vy, tak mám ohromující
radost. A myslím si, že bychom opravdu měli se ocenit vlastní schopnosti v tomto smyslu. Já chci ale mluvit, jako chci vám sdělit jako jedna velmi zajímavé věc. Já jsem Angličan, který určitě znáte teď, a možná trošku slavnější Angličan, který určitě znáte, je Sir Isaac Newton, že? Jo? Tak vypadali jsme podobně, on měl víc vlasy. On byl extrémně inteligentní, ale neuměl česky. A možná Isaac Newton ho spojíte s jabko, že? Znáte tu slavný příběh? Skončil s obědem, šel ven, krásný anglický zahradou, hezký letní den, seděl se pod stromem jabloné a dal si čaj a najednou spadl k země jabko, že jo? A potom následně on se jako genius zeptal se sám sebe, proč to vždycky spadne svislí k země, proč nikdy ne bokem nebo nahoru, proč vždycky svislé k země. A říkal, že to znamená, že musí působit na jablíčko nějaká síla, která pochází ze naše zeměkoule, a tu přitažlivou sílu i pojmenoval gravitace a potom pokračoval a používal gravitace, aby vysvětlil, jak naše zeměkoule jede kolem slunce a tak dále, tak dále. Jak gravitace dokonce vytvoří strukturu našeho vesmíru. Ale víte, co asi nevíte? Já si myslím, můj osobní teorie, že v tu chvíli hned potom se Isaac Newton měl další nápad. Totiž, když si vemte, když jako já jsem strom, představ si, já jsem strom a visí tady jako jabko. A nyní na jablíčko působí přitažlivou sílu celé naše zeměkoule. Okay? Celé Slovensko, České republiky, Evropě, miliardy Číňaní, všechno působí na jabko, aby spadl dolů. No a jakoby v Newtonový případ to spadl dolů. A já si myslím, že hned potom musel zeptat, jak to je možné, když celé zeměkoule působí gravitační přitažnou sílu dolů na jabko, jak to je možné, že to jabko zůstalo na stromě tak dlouho? Co je v stopce, který odolává, překonává gravitační sílu celé naše planetě tak dlouho? O tom nemluvil a nepsal, ale zajímavý je, že i když Newton je známý jako fyzik a matematik, většinu jeho pracovní život věnoval alchemie. Já si domnívám, že on věděl, že v stopce, stejně jako teďka v tomto tenkoučký provázek, je nějaká síla, který překonává gravitační sílu celé naše planetě. A ta síla, my tež víme, že to je elektromagnetická síla. Ta síla, jako je, vlastně existuje mezi molekulami, vevnitř molekuly, které takže ty elektromagnetické síly v molekuly v provázku zde překonává právě gravitační sílu celou naší planetě. Dokonce i víme, že existuje nějaký poměr velikosti síly mezi elektromagnetické síly, které drží pohromadě atomy a molekuly, a gravitační síly, které drží pohromadě celý vesmíru. A to číslo, které popisuje ten poměr velikosti síly, je právě toto. Tomu říkáme velký N. A velký N má ohromující hodnotu. 10 na 36. Čili miliardu. Obrovské číslo. Abyste měli jako správně obrázek v hlavě, správně představu, kdybych vzal jeden z největších hvězd, který můžeme vidět od tady tu. Když se podíváte v zimě na obloze v noci a vidíte Orion, ten souhvězd Orion, ten horní nalevo, velmi velký, to je Betelgeuse, obrovské slunce. Kdybych vzal Betelgeuse a umístil ji do prostřed našeho solárního soustavu, kde je teďka naše slunce, tak její objem by zahltil až do oběh Jupiter v naše solární soustavu. A kdybych naplnil takový objem, bych potřeboval kolik litrů vody?
Takže skutečně obrovské číslo. A toto číslo říká, že elektromagnetické síle jsou miliardkrát silnější než gravitace. A právě proto ten provázek může snadno překonávat gravitační síly naše planetě. To je úžasný fakt, který vlastně pro mě nastartoval můj zájem v chemii. Stejný možná jako Isaac Newton. Kde jsou ty elektromagnetické síly v hmotě? Kde jsou uchovaní? Jaký mají vlastnosti? Jak můžeme tyto vlastnosti ovlivnit? To je chemie. A kdybychom se zeptali, kde jsou teda ty ohromující elektromagnetické síly a jejich energie, krátká odpověď je, že jsou v vazbách mezi atomy, v molekuly. A možná určitě víte ze školy, že když se mluví pan učitel o chemie a něco namaluje na tabulce, jako když jde o vazby, to jsou kuličky, které jsou atomy, že jo, a mezi kuličkama dáme ty čáry a ta čára jako je jedna vazba, že jo. Dáme 2 čáry, to je dvojité vazby a tak dále. Ale pro mě jako chemik, ty vazby nejsou čáry, ale to jsou plný život. Jako oni se vibrujou, routují se, otáčí se. Je tam velmi jako velká takový pohyb. Jo. Takže vlastně jako chemik já vidím ty vazby jako takhle. A mě to strašně zajímavé, když jako přidám elektromagnetické síly, energie, tak ta vibrace, frekvence vibrace se urychluje a když odeberou elektromagnetické energie, tak se zpomalujou. A chemie je právě o tu schopnost urychlit frekvenci vibrace a zpomalit frekvenci vibrace a dále. Já vám ukážu, co to může znamenat. Já mám tady balonek a v něm jsou molekuly vodíku, čili asi nejjednodušší molekuly, který je známo téměř, kromě ty. Takže každý molekul obsahuje jenom 2 atomy, vodík a vodík. A mezi atomy vodíkova je jedna chemická vazba, kde jsou uchovány tyto elektromagnetické energie. Jo, a takže správně představit teď by mělo být v vaší hlavě, že tento balón obsahuje multimiliardy molekuly vodíku a každý molekul vodíku teďka se takhle vibruje. Jo, jakoby že nic, úplně šťastně. A samozřejmě to je jenom vnitřní vibrace, má volný pohyb, takže se takhle pohybuje a narazí se na svůj sousední molekuly. Pum, pum, pum. A vlastně frekvenci náražky a energie, které ty náražky nesou, určuje objem této balónu. Ale pojďme dělat nějaký chemie. Jak jsem říkal? Tak každý molekul má 2 atomy vodíku, 2 atomy, každý. Je to H2, každý molekul. A v tom molekulu je jedna vazba a oni se vibrujou. To není není to staticky takhle. Jsou dvě. A tady a vibruje se, jo. Ale teď půjde, dobrá otázka. A teď udělám nějaký chemie. Uvidíme, co se stane, když tady přidáme tam trošku elektromagnetické energie. Důležitý třeba jako říct, že vy máte vyvinutý různé způsoby, jak vnímat přítomnost elektromagnetické energie. Mám tady zdroj elektromagnetické energie. Je to plamen. Takže právě nyní jako ten plamen se vysílá elektromagnetické energie v každý úhel jako fotony. To jsou částice, které nesou elektromagnetické energie. Slyšeli jste o fotony, že? Takže ty fotony jdou jako všelijakým směrem. A máme vyvinutý různý způsoby, jak to vnímat, když třeba dám tady ruku,
Bolí. Právě jsem vnímal zvýšený intenzitu, fotony, infračervené záření. Jo? Takže tam jsou ty fotony, nevidím je, neslyším je, ale wow, cítím je. Jo? A máme další věc, který máme. Každý z vás, doufám, má uprostřed hlavy 2 malé černé díry, zde a zde. A tyto černé díry jsou velice dobře vyvinuty, aby zachytili fotony, které kmítají vlnovou délku, který říkáme viditelné světlo, čili ta kmítání je mezi 400 nanometrů až 800 nanometrů. A to kmítání vidíme, ty fotony vidíme tím, že ty fotony jdou do zadní část oka, jako černé díry, tam přeměnuje na chemické elektrické signály, které jdou do hlavy, do mozek, a ten mozek vytváří takový obraz, který vidíte teď. Ovšem, naše molekuly vodíku nejsou tak dobře vyvinuty, jak jste vy, a proto zatím nevnímají žádný přítomnost elektromagnetické energie, navíc jenom šťastně vibrují, jakoby že nic. Ještě ne, všímaj, ještě. Už jo. Takže, co jste právě byli svědky, je trošku chemie. Co se vlastně stalo? Takže molekuly vodíku takhle se šťastně vibrovaly, najednou Michael přišel se svůj zdroj elektromagnetické energie, oni to pohlicovali, toho energie, začali jako rychleji jako vibrovat a tyto molekuly najednou jako neudržely tu energie navíc. Zoufale hledali, co s tím energie. Takže koukali kolem sebe, tak museli něco dělat. Jedině jim zbylo uspořádat svoje elektrony jinak, jo? To znamená jít do jaký chemické reakce. Hledal s tím reagovat. Další molekulu vodíku? Ne, není možné. Ale když najde nějaký ochutnou molekulu kyslíku v ovzduší, tak to jo, reaguje se a získáme vodu. Takže právě jsme viděli reakce mezi vodíkem a kyslíkem a vytvořili jsme trošku vodu. To byl syntéz vody. A proč jsme viděli oheň? Dobrá otázka. A můj následující bod. A navíc můžeme i vypočítávat, kolik energie jsou v té původním vazbě vodíku a v následním nové vazbě v vodě. A ten rozdíl je uvolněný jako světlo, zvuk a teplo. A musím říct, ta energie je uvolněná rádo, poněvadž energie nechce být v někým kondensované formě, ale chce být ven. To je entropie, to je základ entropie a termodynamiky. Že ta energie chce být všude a co nejřídší a ne v někým koncentrované formě. A teď jako trošku chápeme tu chemie, můžeme ještě zapojit hlavu a ještě dělat něco se stejné reakci. Pojďme tu stejnou reakci jenom trošku urychlit. A to urychlíme tím, jak jsem říkal, ten klíčový bod, ten nejdelší krok, a teďka mluvíme o nanosekundech, ale ten klíčový krok je, jak dlouho, to omezující krok, jak dlouho to trvá molekulu vody, který má zvýšený elektromagnetické energie, najít svou molekulu kyslíku, aby došel do nějaké reakce. Takže předtím ty molekuly v tom balonu byly jenom vodíku. Ale tady mám další balonek a v něm je nejenom vodík, ale trošku kyslík. Jo? Teďka jsou smíkány dohromady. To znamená, když přidáme tam trošku elektromagnetické energie, nebude to trvat excitovaný molekulu vodíku příliš dlouho, než najde svou kyslíku a reaguje s ní. Jo, takže pozor, takže to jde o stejné reakce, urychlujeme to. Vidíte, že je tam docela rozdíl. I když mám tam menší množství pálivo. OK. Tak doufám, že pokoj udrží. 3,
2, 1. No. Vidíte, jenom jde o schopnost, jak ovlivnit tu vibraci. Ale samozřejmě ovlivňování nebo přidání, odebrání elektromagnetické energie nevždycky dojde k nějaký exploze, nějaký výbuch. To je velmi rychlý chemické reakce. Můžeme to reakci trošku zpomalit a musím říct, často explozí, ty extrémně rychlé reakce, jsou pro nás lidstvo k ničemu. Často. Ale co je daleko užitečnější, je, když zpomalujeme toho vydané energie. Tady je příklad. Tady mám trošku můj hairspray. A hairspray má molekuly ne vodík, ale má vodík a uhlík. Jo? Takže oni se kombinuje taky s kyslíkem a získáme takovýho reakce. To jde o reakce velmi podobné, to je spalování uhlovodíků v přítomnosti kyslíku a získáme oxid uhličitý a vodu a uvolňujeme energie. A to je už daleko lepší, prostě užitečnější reakce. Samozřejmě můžeme hrát trošku chemie s tím, když tam přidám do podobně směs uhlovodíku trošku můj nejvlivnější prvek bor, tak vidíme, že jiný prvek svítí jinou barvu. Tady máme takovou zelenou barvu a to je tím, že jde o tom, ty vzdálenosti mezi jednotlivý excitovaný stavy pro elektrony. Ale dokonce některé molekuly dokážou do sebe dostat daleko větší množství elektromagnetické energie, aniž aby dělali něco zvláštního, nějaký reakce, který uvolňuje třeba plamen. Tady je jeden krásný příklad. Když půjdu tady trošku nahoru, možná k kameramanu. Tak tady mám vodní roztok, nějaký velmi zvláštní molekulu. A když to držím tady, tak to nevypadá nějak zajímavě, ale když přidám tam trošku elektromagnetické energie, tentokrát použiju UV záření, čili ty fotony mají vyšší frekvenci, kratší vlnovou délku, čili nesou víc energie za fotonu. A když svítíme s UV záření, vidíme rozdíl. Takže když svítíme, nesvítíme, svítíme, nesvítíme, svítíme, nesvítíme. Tak co se vlastně tady děje? Jde o tom, že ty molekuly vevnitř mají takzvané aromatické skupiny. To jsou skupiny, kde jsou 6 atomů uhlíku a oni jsou v kruhu. A elektrony, které pohlcují toho elektromagnetické energie, můžou volně pohybovat v tomto kruhu 6 atomů uhlíku. Jo, takže oni se vlastně takhle pohybují mezi 6 atomy takhle, nejsou jako v vodíku, kde jsou mezi 2 atomy, ale jsou v takovém kruhu a takhle. A pak pohybují fotonu UV záření, jdou rychlejší. A jdou rychlejší. A to říkáme odborně, že ty elektrony jsou excitované. To je anglický, hezký český, jsou vzrušené. Elektrony tečka jsou vzrušené, ale jak dobře víme, pánové, že být v vzrušený stavu není věčná záležitost. Dřív nebo později musíme se vrátit k původnímu stavu. A u mě muže to trvá nějaký chvíli, u ty elektrony to je otázka jenom nanosekundech, takže nic moc, ale nevadí, to stejně to je velmi užitečný jev. Tento jev se jmenuje fluorescence, takže jsou teďka vyzrušené, už nejsou vyzrušené, vyzrušíme je, už nejsou. Takže to je další velmi zajímavý vztah mezi hmotou a elektromagnetické energie. Ovšem, některé molekuly dokážou do sebe
pohlcovat spoustu přidanou elektromagnetické energie, aniž aby explodovali, reagovali, svítili nic. A tyto molekuly jsou stabilní. Právě to je jejich definice, jako stabilní molekula je něco, který můžete přidat víc energie a nic. Prostě v jejich vazbách jako můžu zvýšit svoji frekvenci, vibraci, dál a žádná změna. Tady je dokonalý příklad. Jeden z nejstabilnějších molekul, který je známo. Je to velmi těžké plyn, který se nazývá hexafluorosidity, SF6. A velmi exotický plyn, vůbec to není, jak říkám, reaktivní nic. Dokonce je to tak stabilní, že je to jako ze známé plynu je to nejefektivnější skleníkový plyn, daleko účinnější než oxid uhličitý. A dokonce je to tak stabilní, že i když to je velmi exotický, vím, že ani se mnou by nereagovalo. Takže klidně se obětuju na oltář vědy a dávám do sebe trošku SF6. Jak vidíte, takže žádný reakce nekonává, jenom nále mluvím můj hlasovky nevibrujou se v přítomnosti kyslíku a dusík, ale v přítomnosti SF6 a nále, dámy, mám sexy hlas. Samozřejmě tento jev se používá i na televizi, když je tam nějaká pohádka, ten hlavní padouch nebo nějaký zlý pán v svůj zámek, kdy bleská, tak on vidíte jeho siluet v okně a jak bláznivě dělá. No, takže tolik o elektromagnetické síly. Možná poslední ukázka elektromagnetické síly. Samozřejmě můžeme vytvořit s takovým dělo. Tady je ukázka, jak je to velmi užitečné, když jako pouštím trošku moje dělo, které teďka nefunguje. Už. Je to? I tam je to vidět. Hezky. Tak jo, to jsou elektromagnetické síly. A tolik jakoby úvod k těm sílům. Ale teď, jak si použít právě tyto znalosti, abychom mohli probrat o něco, které je velmi důležité pro vás, pro mě, pro nás. A to je energie na naší planetě. A když chci o něco myslet nebo přemýšlet, jakoby často jako snažím se myslet mimo krabičky, jako se podívat ne do sebe, ale podívám se ven. Takže když chceme mluvit o energie na této planetě, si myslím, že dobrý začínající bod je se podívat na naše sousedy. Já nevím, jestli jsem to narušil tu. Tady jsou naše sousedi. A já chci se podívat soustředit na jediná věc, a to je složení jejich atmosféra. Chemické složení jejich atmosféra je tady téměř stejný. To nevidíme na Venus, to je trošku vysoký. Je to 95% oxidu uhličitý jak pro Mars, tak i pro Venus. Naše sousedí převládá tam oxid uhličitý v jejich atmosféru. A mají jiné různé hustoty, ano, ale jako, co se týče jejich složení, mají téměř stejný. A to není žádný překvapení. Protože oxid uhličitý je tam v naší část solární soustavu hodně kyslíku, hodně uhlík, jak se sami jakoby pamatujete určitě, že vy jste sami hodně kyslík, hodně uhlíku. Ale oxid uhličitý je velmi stabilní formě kombinace tyto dvě prvky. Proč? Protože to je jednoduchý molekul, jenom 3 atomy, je to plynovým fáze, takže to entropie a termodynamiky se velmi líbí formě uhlík právě jako oxid uhličitý. Takže to není žádný překvapení, to bych očekával.
Co je překvapení, co je opravdu divný a zvláštní, je, když porovnávání naše sousedí s sami sebe. Zatímco převládá na atmosféře naše sousedí oxid určitý, u nás je to jenom malý zlomek 1%. Ale důležitý malý zlomek 1%. Otázky pro vás jsou, proč a proč to je důležitý. Já si myslím, že k tomu je důležité, můžeme začít jako vysvětlit proč, když trošku jakoby rozebereme tu chemie uhlíku. A k tomu uděláme spolu takový, jak říkal Einstein, Gedankenexperiment, myšlenkovou experiment, pokus. A proto, abyste všichni se představili jako jeden atom uhlík. Což není daleko z pravdy, jako poněvadž máte mnoho miliardy atomů uhlíku v sobě. A i když vy jste, 16, 18, 20 let starý, možná trošku víc pánové, ale jako možná ale málo víc, ten věk je jenom věk současný uspořádání tyto atomy v formě vás. Ale skutečný věk tyto atomy, které máte, to jsou miliardy let staré. Takže váš život jako atom uhlík byl před několik miliard let. A vy jste se narodili právě uprostřed velkého slunce, velkého hvězda. Velkou hvězdu. Jo? A větší než naše slunce. Naše slunce neumí z jaderní fúze vytvořit uhlík. Ale když máme větší hvězda, tak to ano. Takže vy jste narodili uprostřed takového hvězda. A kdybyste mohli vnímat jako atom uhlík, vy byste viděli ohromující intenzitou bílou, trošku do modré světlo, velmi intenzitivní. A vy byste byli plné jakoby energie. Vy byste jakoby otáčeli mnoho milionů krát jako každý sekundu, mnoho milionů hertzů, byste takhle otočili kolem sebe. Velmi jakoby vyzrušující, excitovaní jako prostě prostředky. Jo, strašně zábavu, velmi husté, byste byli velmi blízké sebe, spousty interakce a bylo to jako velmi zábavné. A najednou, po několik miliardů let v takovém prostředí, najednou vybouchne to hvězda jako supernové a vy jedete do vesmíru. Téměř rychlostí světla. Takhle. Putujete přes toho vesmíru velmi, velmi rychle. A pro vás je to štěstí nebo neštěstí, že najdete náhodně část space-timeu v vesmíru, kde se začínáte kondensovat do nějakého objektu, který se zvětší a zvětšící se gravitační přitažlivou sílu a skončíte jako součást naše planety. Země. Velmi pravděpodobně, protože tady je tolik kyslíku, reagujete s kyslíkem a rozpouštíte se ve vodě. A srážíte se s velmi nejpravděpodobnější se vapenec a skončíte jako uličtaný vapenaty, čili jako tady kyslík a nějaký vapenec. Jo. Největší množství uhlíku na naší planetě stále je ve formě uličtaný vapenaty. Možná byli jste někdy do Anglie loděm a ty krásný bílé skále jako v Douvru, tak to je uličtaný vapenaty třeba. A domnívám se, že jako většiny teď jako hornina jako je uličtaný vapenatem. A vy skončíte po takový vyzrušující začátek. Skončíte jako součást nějaký hornina, které jako jste jemně pod povrchu. Jo? Tady kyslík a tady vapenec. A tam jste. Je tam tma, protože fotony světla přichází ze slunce, na vás nepadá a je tam stále teplotu 8 stupňů. Celý rok nic. Další rok vůbec nic. 100 let nic. 1000 let
vůbec nic. Milion let stále nic. Možná nějaký vzdálené zemětřesní, který uvolňuje záda, ale to je celý. Tam sedíte ve tmě, v tma a chlad a vyzpomínáte si na vaše začátek v uprostřed hvězda a to putování vesmíru a to kondensování do planetu a tady teď sedíte další milion let. Začínáte seriózně uvažovat o sebevraždu, kdy náhle slyšíte je to Pepík. Pepík je horník a jede každý den tam s krumpáčem makat. Zrovna kde bydlíte, jako uličtaný vapinaty. A slyšíte. A najednou, nále, pum, Pepík prorazí jako ten povrch a na vás cítí fotony, nesoucí elektromagnetické energie ze slunce. Cítíte teplo, infračervené kmitání a vidíte spoceného Pepíka, který vás vezme do kolečník a vezme vám k peci, kde vás chodí do ohně, kde je nějaký 1300-1400 stupňů Celsia, čili hodně infračervené záření. A infračervené záření, pamatujeme se, pohlicujeme, začneme více vibrovat a dokonce vibrujete tolik, že bum, jeden atom uhlík pryč, bum, vapenec pryč a přeměnujete se v vaše formě do oxid uhličitý. A jedete do ovzduší, jako vznešený pán, takhle elegantní do ovzduší. Tam jste, po tolika lety jste byli takhle a najednou jste v ovzduší jako, a cestujete průměrně 7krát kolem světě, nad horama, nad lesema, je tu báječný život. Začínáte chápet, proč uhlík je tak šťastný jako oxid uhličitý. Tak a jako, to je termodynamiky, takže je to ven, jakoby už nejste pod zemí, jste ve vzduchu, vidíte věci a když je vám vedro například, není problém, jste mírně rozpuštění v vodě, takže můžete jít se koupat. Rozpouštíte se hezky a tam se přeměníte trošku na takový mírný kyselina, pokud nesrážíte, což jako je méně pravděpodobně, se zase jakoby půjdete ven jako oxid uhličitý, třeba nějaký pták přijde a vás nadechne do sebe. Jdete do ptáku, do nosu, do jako prostě plíce, do krevního oběhu a hemoglobin se snaží s vámi jakoby zachycit, ale ne, žádný zachycování, vy jste oxid uhličitý, velmi stabilní, no reaction, jdete dál na tu krevní oběh zpátky do plíce a pták vás zase vydechne, třeba nad krásné slovenské kraje, kde je nějaký vinice a tlak tento den je takovej, že jemně vás tlačí dolů a vy takhle broušíte u list na ten spodní část, kde jsou ty stomáta, ty pory, který reguluje ten výměna kyslík pro oxid uhličitý a jdete dovnitř a kombinujete s molekuly vody ze půdy a v nějaký zázračný kamříku elektromagnetické energie ze slunce a bum, přeměnujete vaše formě znova a tentokrát na molekulu glukózu C6H12O6. A tam jste s dalšíma jako 5 kamarádama a tam celý léto tancujete v takovým sladké roztoku v babulu jako od hrozen z vína, než třeba přijde nějaký student, jeden z vás na brigádu, šip, squash a stanete se součást víno. Skleničko víno, který třeba vypije, jak se jmenuje pan prezident tady na Slovensko? Kiska. Pan Kiska vás jako vypije, velmi dobré chutnáte, říká, a pak jde před celý národ, dělá projev a během projevu zase vás vydechne jako molekulu oxidu uhličitý a váš příběh jako atomu uhlíku na této planetě pokračuje. A to, dámy a pánové, je rozdíl mezi námi a naše sousedí.
že existuje možnost pro chemie pro atomy uhlíku. Takový. Jinde, v tu chvíli, že uhlík se stane oxidlučitým, konec. Tady máme zázračný možnost tím, že máme chemickou reakci, který pomocí energie ze slunce dokáže přeměnovat uhlík ve formě oxidlučitý na uhlovodíku, na sacharidy, na glukóza. A to považuji za genius a klíčový aspekt naší planetě. Důvod, proč jsme tady. Této chemické reakce. Kdy určitě znáte fotosyntézy. O fotosyntéze jsme začali o tom mluvit ve škole, když jsme malinký, ale trvalo, až byl jsem zkušený chemik, že jsem konečně pochopil, jak tato chemická reakce je naprosto genius. Naprosto genius. Protože my používáme, tady jsou jenom 4 látky, 2 výchozí, 2 výsledné. Ale tato chemická reakce popisuje naši planetu. Ale je to genius tím, že normálně to by nešlo. 6 molekul oxidlučitý, 6 molekul vodu, to společně je 12 molekul a vytvoříme z toho jenom 7 molekul. To znamená, že to je proti entropie. A entropie je řídící fyzikální zákon, který platí celý vesmír. Je to jenom možné tím, že tato reakce je poháněná vlastně energie ze slunce. Máme jaderného fúze v slunce, to vydává elektromagnetické energie ve formě fotonech. Ty fotony putují naše vesmíru, dopadávají na naše planetě a šikovné kytičky, stromy, tráva, rostliny dokážou pohlicovat toto energie ve formě fotonech a uchovává to energie v chemické formě glukóza. Genius. Abych vám i řekl něco, takový tip. Když jsem byl ve škole a začal jsem zajímat o chemie, když něco mi zdalo trošku abstraktní, já jsem vždycky dal tam nějaký lidské tvár k tomu, abych já lépe to zapamatovával, abych to lépe rozuměl. A často jsem používal jako lidí, které vlastně reprezentuje vlastnosti toho molekulu. Takže pro mě fotosyntéza je jako takto. Pro mě oxidlučitý je starý pán, unavený, nechce reagovat, prostě chce jenom klid, už dokázal, co chtěl dokázat v životě, prostě nechce spěchat, prostě chce jenom odpočinout, klid. A babička, taková hodná babička, voda, která taky zároveň je trošku aktivnější, ale přece jenom nemá potřeby nic změnit. Fotosyntéza se vezme tyto 2 unavené, termodynamicky velmi stabilní molekuly a omládí je. Tam naspe energie ze slunce a omládí je. A protože pro mě glukóza, jako jste vy, mladé panové, plní energie, spousty, chtít ukázat svět, jak jste dobří, co umíte, houkám ukázat, jak jste prostě silný, všecko. A pro mě kyslík je v kapelním fáze, má krásnou modrou barvu, je krásná. A to je díky svému velmi zvláštní uspořádání vnější elektrony. Oni jsou neparování elektrony. A tu stejný vlastnost, tu stejný fakt vlastně i udělá kapelním kyslíkem magnetická. Má přitažlivou sílu, je to magnetické. Takže pro mě kyslík je krásná a přitažlivá, taková nádherná, hezká holka. Hezké holky, tady na Slovensku jsou hodně hezký holky, takže to není od věci. Ale náš kyslík nejenom je hezká a přitažlivá, ale není moc výbíravá. Jo? Vlastně by klidně reagovala s každým. Jo? Takže fotosyntéza omládí chemie na naší planetě. A je to velmi těžké díl, proto ho považuji za genius. Já jsem chemik s mnoho let zkušenosti a
pochopím tyhle věci a teď já pokusím, jsem inteligentní snad, pokusím udělat fotosyntézu sám. Takže mám tady vodu, mám tady babičku, dám babičku do kýblu, já jsem ji i ožál, aby byla jako opravdu, jakoby měla chuť. Totiž jakoby babičku a dědu dáváte do soukromého prostoru, nic moc se neděje. A tady mám trošku dědu. Jo. Tady mám dědu, akorát jsem to nechal to vymrazit, to je pevné oxidlučitý, tomu říkáme suchý led, má to minus 76 stupňů a jak vidíte, důvod, proč je suchý led, říkáme je tím, že, jak vidíte, je to úplně suché, nekapává vůbec. Jenom, slyšíte to? To jsou molekuly oxidu určitý, jak sublimujou. Takže ten oxid určitý prostě není mokré, chybí kapelným skupenstvím, prostě jenom jde z pevným fáze právě na sublimuje na plynovým fáze. Jo? Takže tady je děda. Takže dáme trošku dědu, obalíme ho a vlastně za to, že děda přispívá k globálnímu oteplování, trošku vrátím dědu. Tak, pardon děda, ale ne, jenom chci zvýšit to povrch pro reakce, takže mám tady dědu, mám tady babičku, všechno pro fotosyntézy, dám dohromady. Extrémní jedovitý plyn. Pánové, máte asi 5 sekund. Ale rychle pusinkujete, to je poslední. Ne. Takže tady žádný kyslík, žádný cukr, nic. Tady je žádný chemie, to je vlastně trošku fyzika, že ta pevné oxidlučitý se sublimuje v přítomnosti horké vodě. A to je celý. No chemistry. Jo, nemáme žádnou chemii. Tím, že neumíme fotosyntézy, ale umí samozřejmě třeba tam v rohu. Ten je šikovnej. Šikovnější než my. Ale to, co umíme, je obrátit toho reakce. My určitě umíme vzít si výsledné látky z fotosyntézy, jo, glukózy a uhlovodíky a kombinovat to s kyslíkem a vlastně my toto reakce použijeme každý den, když jíme se, když jako pojedeme autem. To jsou uhlovodíky, které my konsumujeme a oxidujeme, nadechneme kyslíku, kombinujeme dohromady a my zase uvolňujeme to energie, které je uchovávání ze slunce v té chemické formě pro naše potřeby. Jo, to umíme dobře. Jo? A tady je ten důkaz, tady je zpomalovaný záběr, když pouštím teď. Tady jsem používal vlastně křupky, je to špatně vidět, trošku já to ještě. Tady jsou křupky. Křupky jsou krásný příklad tyto mladé kluci. Jo? Ty křupky jsou z kukuřice, takže ta představa, že ty jako nějaký kukuřiční pole celé léto udělal svoji fotosyntézy a neustále přijímal, zachycoval fotony světla ze slunce a přeměnoval to, uchovával tu energie v chemické formě. Celé léto. Vezme trošku křupky a co se stalo? Počkejte, ještě jednou. Tak se křupky, jo? Ale teďka přidám tam trošku skapálnování kyslík, to je naša holka, to je vybíraná. OK, zpomalný záběr od 200 slyšení. Tady přidáme trošku nastartující energie, naše směs a hned tyto látky berou tu energie, termodynamika energie tlačí tu rovnou a tu reakce se rozběhne. A tu reakce vydává tu energie, který je zachycovaný do kukuřiční pole při fotosyntéze. Celý rok práce fotosyntézy je uvolňovaná během 4,5 sekundy. Je tam ten nepoměr mezi schopnost naší planetě uchovávat to energie a naši schopnost
počítám na počítači reverse, rewind, tak to funguje samozřejmě, ale dobře víte, že v skutečnosti nemůžeme vrátit tuto reakce. My ne. Jakmile ta energie je ven, těžko dostat to zpátky. Jedině dění z fotosyntézy. Díky tomu máme energie právě na naší planetě pro naše životy. A dokonce já se domnívám, že můžeme rozstřídit veškerý život na naší planetě do dvě skupiny podle této reakce. Buď život, který dokáže dělat fotosyntézy, to jsou autotropy, rostliny, kytičky a tak dále. A nebo život, který dělá to obrácený reakce. Výsledné látky z fotosyntézy zpátky na oxidlučitý vodu. To dělají heterotrofy nebo živočichové, včetně my. A ten hlavně evoluční tlak, ten souboj mezi živočichové, kdo je číslo 1, je právě o tom, kdo umí jako toto reakce nejlíp. A já se domnívám, že jsme nejvlivnější živočich na naší planetě. Nejúspěšnější živočich na naší planetě. Právě tím, že my umíme nejlíp zabezpečovat pro sebe zdroje tuto energie, zdroje uhlovodíky a co nejúčinně je využít. To je, proč si myslím, že my číslo 1. Naše schopnosti takhle uspořádat se s uhlovodíkama. Ale než pokračuji s tím myšlenkou, jenom připomínám, to je takhle jednoduchý, co se týče chemie. To jsou obrázky uhlík s kyslíkem a tady uhlík s vodíkem. Uhlík s kyslíkem a uhlík s vodíkem. Uhlík s kyslíkem a uhlík s vodíkem. Chápete to? Takže jde o tom, že máme na naší planetě ten systém, který dokáže dostat ten kyslík pryč, a tam vodík máme. Podívej se na ní, to je Tomáš o víkendu, jak se hodně přemění. A tak, ale jako ona sama je samozřejmě uhlovodík. Její šatičky jsou PVC, to je polymer, taky z ropy, to je taky uhlovodík. Má nylonky, taky polymer z ropy, taky uhlovodík. Její vlasy je nalakovaný taky s uhlovodíkem. Je celý uhlovodíková. A podívejte se na ten rozmanitost barev a možností života jenom tím, že máme tam uhlík s vodík, než uhlík s kyslíkem. A naše schopnosti, naše ohromující schopnosti využít tyto látky, uhlík s vodíkem, uhlovodíky, je důvod, proč jsme číslo 1. Ale to možná je současný stav. Ale nebyl to vždycky tomu tak. Představím dědu. Nějaký děda. A jak víte, praděd byl trošku chlupatý, nestydil se. Jo, takže to je babička. A jak vidíte, děda má trošku depku, čumí dolů. A má depku, protože nic moc nemění, že prostě on musí najít svůj zdroj uhlovodíky a je to těžké. Je to těžké, když akorát máš holý prdel a klacet. A zároveň samozřejmě nic nezměnilo, jako babička je naštvaná, že je unavená, má hlad, prostě nadává mu, že je neschopný, tak má jsem unavený, dělej něco, jsi úplně k ničemu, dělej něco, ale mají se rádi. Ale dědu taky má depku tím, že dobře ví, že je sám, jak babička taky, sami jsou taky potenciální zdroj uhlovodíky pro nějakého hlupatýho, zubatýho zvíře, který nasleduje je a čeká, až třeba usnou. Tentokrát jako neexistovalo, že měli nějaký domov. Museli vždycky být na nějaký na pohybu, jako vždycky hledali nějaký jídlo, nějaký uhlovodíky, pořád museli někam být. A neexistovalo to, že mohli klidně vyspat celý noc v klidu. Ne. Protože když usnuli oba, tak ten hlupatýho, zubatýho zvíře je sežere, že jo, sežere.
Takže maximálně jakoby děda mohl říct, hele babičko, máš 15 minut, já pohlídám s klackem a pak jedeme dál, a pak já 10 minut a pak jedeme dál. To bylo opravdu nepříjemný život. Jak to je možné teda, že jsme skončili, kde jsme teď, když měli jsme takový začátky? Když podíváme se na sebe, srovnáme se ty ostatní živočikové. Jo, nejsme moc chlupatý, jo, třeba. Což jakoby v normálních podmínkách, to znamená, že bych vůbec nemohl žít jakoby v Čechách nebo na Slovensku, by bylo příliš zima, bych úplně umřel první zimu. Takže byli jsme strašně omezení, kde mohli jsme žít. Nějaký malý pár údolíčky v Africe a to je celý. Jo? A stojíme, což OK dává nám výhodu, co se týče náš zrak, ale přijdeme o tu bohatou informace, který se shromáží tady dolů u země, a to jsou ty těžší organické látky, které dávají vůně a informace, které naše čip jinak by mohly jako vnímat. Důvodem, proč jako většinou užívatel mají nos k země, aby přijímali tyto molekuly do nosu, aby mohli jako nám sledovat. Nejsme moc rychle, máme blbý nechty, blbý zuby, a když dělám to není moc strašlivý. Takže žádný chlupy, blbý nechty, blbý zuby, pomalu, slabý. Jak to je možné, že jsme vyhráli? Je to tím, že děda má největší orgánu tady. Ten rozdíl je, že máme obrovskýho mozek. Vlastně jsme primát, že jo? Existuje 154 primátů, jakoby druhý primátů. A jsme samozřejmě daleko největší mozek. Ale zajímavý je, a to je pravda, že ze všech primátů, panové, se to bude vám líbit, máme největšího pindíka. I větší než gorila. A to je jenom bokem, mimochodem. A nevím, ještě se v vědě se ještě seriózně debatuje, jako proč tomu tak je, ale jako tomu tak je. A to je jedno. Takže, i když tomu tak nevypadá, ale pojďme zpátky na mozek. Jeden má velký mozek. A hlavně ten přední část tady umí něco jako velmi unikátního mezi živočikové. Umí dělat nějaký předpovídání do budoucna. Umí jakoby přemýšlet nebo vymýšlet nějaký hypotézy, nějaký myšlenku, že kdybych já dělal tohle, tak snad následně se stane tohle. A pokusit to a zpětně upravit tu původní myšlenku. To znamená navrhovat jako hypotézu, experimentálně určit jejich následky a zpětně upravit tohoto původnímu teorii, což je vědecký způsob myšlení, že jo? Takže to je díky vědecké myšlení, že děda umožnil toho vývoj do současnému lidstva. Díky takového myšlenkami děda to přišel na následující objev. Klíčový objev pro nás. Tady to vám ukážu. Použijeme to jenom na malé množství, protože tady je přece jenom malé prostor. Ale děda přišel na toto. Zase jde o uhlovodíky. Přišel na něco, které jiné živočichové neumějí. A to je ovládat spalování, oxidace uhlovodíky takto, jako oheň. No? Takže předtím, jako najednou děda má svůj vlastně zdroj elektromagnetické energie. A už měl větší sebevědomí. Už šel ven a říkal, že helejte, můžete mít zuby, nechty a chlupy, jak chcete, já mám toto. Svůj zdroj elektromagnetické záření. Tak a vidíte, že máme světlo, máme viditelné světlo, cítíte to? Krásně. To teplo, že? To je kmítání, infračervené kmítání, které to na vás pohladí. Takže máme zdroj světlo, zdroj teplo a co ještě? Zbraň. Takže vlastně děda mohl jako najít nějaký jeskyně,
vevnitř, vypálit veškerý jakoby pavouky, protože babička se bála pavouků. A pak udělat nějaký oheň venku, ten hlupatý, zubatý zvíře by ani náhodou neskoušel, zbáli se jako zdroj elektromagnetické energie. Takže děda, nejenom babička mohla vyspat poprvé v lidstvo, mohl vyspat díky ovládání jako elektromagnetické energie, ale děda mohl věnovat babičce a nepohlídat babičce se klackem venku. Takže díky ovládnutí energie, my jsme měli děcka a ty děcka měli daleko větší pravděpodobnost, že přežijou, pak tam je zdroj teplo v noci a světlo, přebalovat precka v úplně tmá, jako je nadlidský výkon. Takže všechno jde o tu stejný, a mimo to je furt stejná chemie, furt ta stejná chemická reakce, to je oxidace uhlovodíky, čili uchovávání solární energie v chemické formě, který můžeme krásně jakoby, pomocí oxidu určitý to asi. Ale možná dám to ven, jelikož to smrdí. No možná, tady můžu. Dobrý. Potom samozřejmě, to byl jenom teprve začátek. Díky to ovládnutí jako spalování uhlovodíky, jsme dostali klíčové výhody, evoluční výhody, a pak jsme zjistili, že to není jenom spalování třeba klacek, ale jsme zjistili, že to funguje i s uhlí velmi dobře, a pak dokonce jsme zjistili, že to funguje i velmi dobře s ropou. A ta ropa, která jako prostě je to jenom otázka, jenom vrtat do země, čerpat, a máme dokonalý směs uhlovodíku, miliony let staré práce fotosyntézy, uchovávání solární energie ve formě jakoby uhlovodíku, které jsou pro nás k dispozici. A zadarma. To jsou miliony let fotosyntézy, které samozřejmě nemusíme platit slunce nebo kytičky, které jednou žili za to, že máme tyto zdroje. To je taky důležitý výbodno, protože alternativní zdroje energie musíme platit lidem, aby vyvinuli tyto zdroje. Čili od začátku tato zdroj energie má velkou výhodu, tím, že to jsou miliony let práce, které nemusíme nikomu platit. A ta drastické objevování další zdroje, tyto nádherné uhlovodíky, to nastartovalo technické vývoj, a který zlepšil výrazně naše úroveň života. Až na to, že v dnešní době my máme naše stopa na planetě je vidět z vesmíru, naše spotřeba energie je vidět z vesmíru, třeba Times Square je krásně vidět, když pojedete spaceshipem někam venku do vesmíra. A naše celý společnost je vlastně vytvořená, vybudovaná, ta struktura je o tom, jak poskytnout nám uhlovodíky. Jestli to je jídlo, nebo benzín, nebo cokoliv. Je tam síť, prostě prodejní, jakoby síť, jakoby infrastrukturu, který umožňuje nám využívat tyto zázračné organické látky. A právě proto my máme takový skrytý závislost na tyto látky. To je závislost, na který všichni trpíme. Když třeba vy jste koupili tyto nádherné Cool brýle, tak samozřejmě nejenom, že asi částečně to může být tam nějaký uhlovodíky, ale velkou část, co jste platil, bylo za energie, které spotřebovalo během výrobě. A takže cena energie souvisí přímý k úroveň nášho života. Čím levnější je energie, čím levnější jsou materiály, čím levnější je práce, čím levnější je doprava, čím vyšší je náš úroveň života. Takže my bereme za samozřejmost spousty věcí, jestli to je teplá sprcha ráno, nebo hezký, v zimě můžeme zatopit, nebo můžeme dojet tady jakoby autem, můžeme svítit, jak chceme. Všechny bereme za ten úroveň života, bereme za samozřejmosti, ale to můžeme brát jenom tím, že máme levné energie stále.
A to máme levné energie tím, že stále jsme závislí na levný ropu. A nebo uhlí. Fosilní zdroji uhlovodíky. A ten závislost, nejenom si myslím, že do teď naše, to zůstalo, jako by jsme trpěli trošku, nechtěli jsme to přiznat. Úplně stejně jako by jiné závislosti. Lidi, kteří jsou mají závislost na alkoholu, často ani nechtějí sami sebe to přiznat. Jako slyším pořád, že ten první krok je přiznat sám sebe, že mám problém s alkoholem. A to je stejně podle mého názoru, co naše závislost na uhlovodíky. Že teprve vnímám to teprve teď v posledních letech, kde otevřeně mluví o tom, že musíme něco dělat, že máme nějaký závislost na toho zdroji energie. Dále, ten závislost funguje i stejně jako by závislost u alkoholu nebo nikotinu, tím, že když je tam nějaký kuřák nebo alkoholik, když má v sobě nějaký hladina toho navykový látku, tak je klidný, že jo? Ale když to chybí, tak začíná být nervózní, že jo? Takže když ten kuřák jde ven a najednou prostě chce se mu kouřit a fajčit a pak najednou prostě, kde jsou ty cigarety, kde jsem to dal, tak to nemám, pak nemá peníze, pak jako obchod je zavřené, nemám co kouřit a začíná být nervózní, možná časem začíná být agresivní. Takže otázka je, co bude se stát nám, jako společnost, když tyto návykové látky začínají zmizet. A nebo začínají být velmi drahé. Jak budeme my reagovat? Budeme nervózní? A nebo budeme řešit věci v klidu, včas a logické způsoby? To je takový krátký film o takzvaný peak oil, protože pořád mluví se o peak oil, to je když už dojde ten maximum naše zdroje ropy. Když se podíváme na naše spotřebová ropa, celý lidstvo, tam je se jako nic a pak a nic. Máme jenom obecný zdroj přeci jenom. Otázka je, jak vůbec ne, to já nevím, někdo, mě to není jasný, když čtu na novinách nebo koukám na televizi, najde se experti, že říkají, že hele, ty budeš za 30 let, nebo je to letos, bylo to loni, bude to zítra, takže nevím. Ale jedna věc je jistá, že ta produkce ropa podpořil právě tuto technické vývoj, což je pozitivní věc. Přeju si a vám stále rostoucí život. Ale co to bude pohánět? Musíme pořád být tu levné klíče na levné zdroji energie. Bez toho prostě ten vývoj nebude. Takže velkou otázkou je, co se stane, jak budeme my, jak budete vy reagovat, co budete vy dělat, aby tohle se nestalo, aby jsme měli pocit, že ten vývoj život se stále jde nahoru. No, co bude, je, že víceméně budeme pokračovat, kde jsme, ale budeme pomalu, ale jistě rozšířit tu rozmanitost zdrojů, který čerpáme energie, obzvlášť z kterých vyrobíme elektřiny. Teď nyní, když svítí na mě, nebo svítí z toho ty fotony, a nevím, dobří 80 něco procent budou ze spalování fosilní zdroje uhlovodíky, pravděpodobně. Alespoň to tomu tak je v Čechách. V Slovensku možná to je trošku jiný, nevím. Ale každý rok je víc energie z jaderné zdroje, o kterých nemám čas mluvit, ale je tam malá procenta, ale rostoucí, který se využívá alternativ zdrojů energie, obzvlášť alternativní chemické zdroje energie, o kterých chci mluvit. Já se domnívám, že jsme nyní v jako době, kde teprve zkoumáme ty různé možnosti a teprve zjistíme, pomalu ale jistě, co funguje, co nefunguje, co funguje lépe, co je příliš drahý, kde potřebuje další investice, aby vědci vyvinuli nějaký nový objev, třeba nové baterie, nebo takže když máme nový, lepší, levnější baterie, tak elektromobilitu by mohlo fungovat a tak dále, tak dále. Takže zjistíme, kde jsou ty oblasti, kde musíme silně hledat nějaké řešení. Což je zajímavé pro vás,
Poněvadž vy teďka pomalu přicházíte k věku, kde vy budete se rozhodnout, jako co budu dělat já, kde můžu přispět jakoby dobře k společnosti. A možná jedna dobré využitý čas je právě hledání jako nějaký řešení, kde je to potřeba, aby jsme měli třeba víc těch zdrojů energie. A jak si zbytek přednášku mluvit o pár jako příkladů těchto alternativních zdrojů. A začneme u biopaliva. Tady je jeden pán, který pochází z Prahy, ale on měl dost takovým rychlým životem a šel koupit pozemek na úpatí Krkonoši v Čechách. A on právě začal zajímat o ty alternativní zdrojů a vyhledal na internetu nějaký sdružení evropský, který věnoval tyto rychle rostoucí japonský topoliny jako zdroj biopalivo. Čili používá se jakoby letošní rok fotosyntézy na přímém spalování. Takže oni se pěstují tyto stromy, které velmi rychle vyrostou. A pak částečně každý, já jsem byl tam jednou v listopadu pomáhat se částečně kácení tyto stromy a jeho projekt funguje dobře. Jeho obec je soběstačně právě na spalování toto zdroje biopalivo, přímé spalování na zatopení a ten zbytek jako používají k výrobě elektřiny. Čili když zařejeme vodu z spalování, ta voda potom zvyšuje svůj objem, rozpíná a tím jako, vlastně tlačí nějaký turbin a když ten turbin rotuje v magnetické pole, tak získáme elektřiny. No a další věc, která jako je blíž sem, a to je v Moravě, kde se hodně pije slivovicu. A oni používají, hele, víš, já tady mám trošku slivovice. Tady je trošku, já mám tady trošku, tady mám takový malý vzorek od střejdy. Jako slivovice je 50%, zhruba 50% směs voda s etanolem. Etanol samozřejmě je fotosyntéze glukóza plus jeden lidský krok, kvasení. A když se to kvasí, to glukózu, získáme etanolu. A já velice nedoporučuji pití slivovicu. Já si myslím, že můžeme používat to pro jiný účely, jak to třeba tohle. Tak ukážu vám, kolik je energie v jednom panák. Etanol totiž jako se může jako dobře použít jako zdroj energie pro auta. A to je tím, že je to chemické energie, je to chemické formě, je to chemikál, což znamená, že je to velmi přenosný. Je tam problém, často se alternativní zdroj energie, že ten produkt je elektřiny a elektřina má tu nevýhodu, že musíte hned použít, nebo se to vytrácí. Zatímco etanolu, tak to můžu nechat v plechovku a používám to, když jako syp. No, takže to má tyto. Takže tady je jeden malý panák, který dávám do naše barel. A tady si myslím, někde mám. Jo, tam. Tak pozor. Kolik energie je tady? Hezké, co? Takový malé množství. Takže to je etanol, ale který můžeme získat z právě kvasení ovoce. Ale důvod, proč jako vlastně ukážu tohle, je tím, že... Kde mám moje... Že po výrobě slivovicu vždycky zbylo celý hromada ty pecky z švestek. A tyto pecky, normálně oni se museli je neprodat, vlastně platit někomu, aby to odvezli. Ale přišel nějaký pán se nějakým dobrým nápadem, jak to využít. Jo? Takže on jako, tyto pecky jako rozdrtil, vysušil, vylistoval do brikety a použil to jako biopalivo. A teď celý ten projekt, jakoby vlastně, ten projekt stačí k výrobě energie pro celé toho města a vyhrál nějaké evropské ceny a přilákal návštěvu od Prince Charles, budoucí anglický král, velký uši. Takže to je takový nápad
český, slovenský, československý, který jako prostě má jako celkem hezký dopad. Ale biopil, vlastně tady je další krásný ukázka na biopalivo. Môžem sa opýtať ešte k tej slivovici, že ako to, že to nezhorela tá fľaša? Že proč to jako zblamilo? No, že prečo nezhorela? Protože to je plast, který jako shoří musí dosáhnout nějaký daný teplotu. A když etanol se spaluje, ta teplota není až tak vysoká. Musí být, jako, to je tvrdý plast, který vyžaduje jako několik stovek jako, stupňů a to nemá takovou teplou, takže to udrží se. Ale tady mám další takový biopalivo, je to bioplyn. Tady mám takový kanister bioplyn, který jsem dostal, já bydlím kousek z Prahy, znáte Prahu? Takže když jdete třeba, znáte Davidce, a tam je ten velký kruháček, a když sejdete dolů směrem k řece, tam je oblast Podbabu, tam je ten velký bývalý ruský hotel, hvězdíčko nahoru, a tam je Podbaba u řeky u Vltavy. A tam jsou 3 enormní velký valci. A do toho valci tečou 96% výkalu a čurání pražské. 96%. To jsem zjistil, když jsem tam navštívil. Nevím proč 96%, jestli to znamená, že 4% Pražaní jako nekakají, já nevím. Ale to teče do toho valci a tam pracují dva chlapy, statečný. A já jsem strávil celý odpoledne s nimi a to je opravdu nepříjemné práce. Ale tam hlavně hlídají to, že do té valci nesmějí proniknout vzduch. Nesmí tam být především žádný kyslík. A důvodem je, že hovno má skvělé chemické vlastnosti, když tam není žádný vzduch. V nepřítomnosti vzduch to rozkládá ne do oxidu uhličitý a vodu, ale rozkládá se do bioplyn, metan, CH4, nejjednodušší uhlovodík. A já budu používat právě tento bioplyn, to je něco jako hezkého. Tady mám před sebou takový homemade, nazývá se Rubens tube. Tady mám možná, vidíš to, když koukáte tam, dáš tam nějaký close-up tady. Tady vidíte, tady jsou pravidelně takové dírky. Jo, takže to je ocelovou trubice, kdy jsme vrtali pravidelně dírky. A je to připojený tady do našeho zdroje bioplyn. A na druhý konci tady, když jsme dělali, Tomáš dělal close-up, máme takový buben. A Rubens tube, jako já vždycky používám doma, když je takový klidný večer venku, a je to hezký letní večer, a tam mám pod tím stole a pouštím to. A uděláme takový fire room a tam sedíme, dáme si vínečko, bursty, opékáme bursty a pokecáme. Ale potom samozřejmě, odhalím jejich právě použití tato trubice. Protože tato trubice umožňuje nám, aby jsme viděli zvuk. Protože zvuk šíří se jako stlačená vlna. Jo? Takže zatímco světlo prostě má taková vlna, která vypadá takhle. Jo? Ty fotony, ale zvuk funguje jako stlačený vlny. Takže já něco říkám, tady je nějaký vibrace, tady a pak jako ty molekuly mezi mnou a vám jako začínají prostě stlačit se. Takže tam jsou části, kde ty molekuly jsou stlačené a části, kde jsou řidké. A tyto změny z řidkosti, jako jestli to řidké nebo stlačené, slyšíme na naše bubny tam vevnitř. A to pak jako ten mozek dokáže udělat z toho ty zvuky. A ty stlačené vlny můžeme i vidět pomocí právě tuto trubice. Když pouštím tam nějaký zvuk přes buben, tak ta stlačená vlna, když trefím na správní frekvenci, protože musí souvisí se délkou trubice, když trefím na tu správní frekvenci, tak bychom mohli vidět právě tu stlačená vlna. A je to náročný dostat, takže jako
přejte mi štěstí. Tam to lepí. Tak zkusme. Ty jsi dobrá, furt máš otázky, takže zkus, ale nemusíš zpívat, jenom najít ten tón a udržet. To je úplně do pusy. Já musím ti říct, že ty jsi první, jako první, kdy trefí hned, že? Úplně první. Takže moc hezký. Takže to je vlastně, jak můžeme vidět zvuk, ale můžeme i vidět zvuk jinak. Tady máme, já tady rozsvítím trošku. Můžeš se opýtat. Hej. Ono to jde iba s tým biopálivом, alebo hoci čo tam môžem dať, tak to se vidí. Jo. Můžete tam dát propán, bután. A jako, já používám to biopalivo, protože se líbí, že prostě to je takový vlastní výrobek. Teče, do té války teče i moje. Takže to je takový, mám to hezký pocit. Dokonce, když jako pekáme ty bursty a pak, jako já čekám chvíli, až mají sousedy jako v puse ten burst a pak já vysvětlím, odkud máme tu energie. Takže si hezký funguje, Tomáš, který jako je mimořádně šikovný člověk, vyrobil takzvaný chladní deska. A je to víceméně, jak to dám? Suto. Jo, už. Dobré. Tady dole, a nevím, jestli to vidíte. Jo, je to vidět. Tady je takový, tady je klasický repráku, jo? Který jsme odmontovali. Akorát na ten reprák jsme pak montovali tuto desku. A dám to zpátky. Jo. Dobré. Dal jsem to. Co dělám? Dobré. OK, a na tu desku, takže ta deska je připojená k tomu repráku. Takže když dáme tam elektrický signál, který mění, prostě tam uprostřed je takový magnet. A když mění se elektrické pole, tak ten magnet se tu začne pohybovat jinak. Takže mění se frekvenci zvuku, právě mění se ten frekvenci tohoto pohyb magnetu, který potom slyšíme, jako mění se ten pohyb celý desku. A na desku jsme jakoby posypali trošku krupice a uvidíte krásný výsledek za chvilku. Tam pouštíme různě. Vidíte? Takhle vypadá zvuk. Měníme frekvenci a mění se tvář toho vlna. A můžeme zpátky na tu původní? Dáme to zpátky? Jestli skočíme zpátky na tu původní? Není to krásný? No, super. Takže Tomáš, děkuji.
Ale já myslím, že to, co se týče vědecký výzkumu, tou asi důležitější část, nebo cíl, který máme jako vědci, je takzvaný solar gasoline. Víceméně, jak můžeme my opičkovat tu genialitu lističek, který umí přeměnovat foton světlo na elektron. A klíčový k tomu, takže ty listy fungují jako přirozený solární článek, který přijímá toho fotonu a výrobí elektronu. A v listku jako funguje různý enzymy, tady je velmi důležitý část chlorofilu, kde uprostřed, to je ohromující molekulu, mnoho milionů atomů, a uprostřed je takový kamínek, takový oxid, který právě dělá klíčový krok ke fotosyntézi. Zachycuje molekulu vodu a drží to tam, zatímco ten další část enzym láme vazby v tom molekulu vodu a uvolňuje nějaký proton. Uvolňuje toho jako vodíku a tím pádem získáme nějaký elektron pro reakce se uhlíkem, to oxidu uhličitý. A tento krok je možná světový specialista na pochopení tento jediný krok fotosyntéze, je právě tohoto vědce, jmenuje se Daniel Nocera, on pracuje na MIT v Bostonu. A měl jsem tu štěstí být na jeden z jeho přednášky, vynikající přednášejícího, vynikající vědec. A on studuje tento procesu celý život, jako 30 aktivní let v výzkumu. A on v posledních dobách začal výrobit na základě jeho znalosti, jeho zkoumání, jak to funguje v přírodě, začal syntezovat vlastně katalyzátory, který je na bázi právě tu přirozený, ale zlepšení, aby katalyzovali právě ten rozklad vodu do vodíku a kyslíku, což je ten klíčový krok. Možná to znáte ze školy, klasický experiment. Skleničku s vodou, 2 elektrody, tam dáme trošku sůl nebo kyslíčný prášek, něco, aby ta voda byla víc vodivá. A pustíme tam elektrický proud. Elektrický proud právě rozloží vodu do vodíku a kyslíku, ty bublinky na ty elektrody. A ty bublinky můžeme jímat a stlačit a potom můžeme spalovat ten vodík do přítomnosti kyslíku a získáme energie. Takže to je možnost, jak získat z toho vodu baterie energie. A jeho práce právě pomáhá všecko tím, že samozřejmě, když použijeme potřebená elektrický proud na tu rozložení voda je poměrně vysoká. Ale právě pomocí tyto katalyzátory to drastickým způsobem snižuje se ten elektrický proud, který je potřeba. A pak používám následující ukázka, jak ukázat, kolik energie dostal z toho jenom pár kapičky vody. A jak si vám to ukázat? Ale potřebuji 2 pánové. Co vy 2? Když na mě tak hezky koukáte. Tak, pánové, jak se jmenujete? Já jsem Matěj, to je Michal. Jo, takže Martin a Michal? Martin? Matěj. Takže Matěj, tak vypadáš, že třeba sloužil si někdy jako voják? Ne? Nie? Ale víš co, já ti půjčím můj domácí bazooka. To jsem urobil sám. Hele, otočte se a všichni holky můžou na vás koukat. A to je můj bazooku. Ty to půjčím. A možná v filmech jste viděli, jak prostě oni tohle z toho. Sam to není správný chování s bazookou. Bazooku vždycky držíte co nejdál od sebe. Ale potom klidně můžeš nasměrovat na někoho, který máš méně rád. Ne, já nevím, tady je nízký stropy, musíme být šikovní. Zkusíme trefit asi tamhle, no. Tamhle. Jo, takže tu drž, já ty, Matěj, ještě můj vedoucí práce napíš, mi říkal Michael, dobrý chemik, živý chemik, takže já budu ti dát jednak brýle a jednak tyhle jo. Ty taky, Michale,
A Michal, ty budeš jakoby, ty budu opalovač, ano, přesně. Přesně, tak? Takže tady to máš. Hele, ale musíš čekat na můj pokyn, ano? Musíš čekat na můj pokyn. Tady mám, já jsem předtím jímal trošku vodík a kyslík z rozložení vodu do této dvě plyny, jo? Takže jenom pár kapičky vody, které bylo rozložené, je jímání jako tady, jinak je tam vzduch. A my budeme opravdu, jak nechci nikdo zabít, jo? Takže zkusíme trefit těsně vedle kameramana. Kamera jako, držte se, jo? Nebojte se toho, nebudu to zabíjet. OK, já půjdu, hele, běž tam radši. A ty budeš připravený. Já budu povolit tam to vítko a ty budeš jakoby umístit kandel, jako tu plámeň jako tady. OK, ale počkej na můj pokyn. Ale buď připraven. OK, 3, 2, počkej, 1, pam. A počkej, já mám ještě jedno. Kameraman ještě žije. Kameramane, bojíte se? Dobrý. Okay. 3, 2, 1. Kam to šel? Tak děkuju, pane, děkuju moc. Děkuju. Ale děkuju moc. A víte, Daniel Nocera teďka spolupracuje s tímto pánem. To je nejbohatější Ind na světě, jmenuje se Tata. On je stavbář, který jako stavil různý rozvíjející měst v Indii a Číně, má ohromující bohatství a spolupracuje s Daniel Nocerou, aby dostali pomocí této technologie elektřiny k nejchudší miliardy lidí, kteří na světě, kteří ani nejsou na elektrické sítě. Takže vědec se svojí znalosti, který budoval během 25 let, stal se expertem, tam dal lásku, nějaký nápad a dokonce má pozitivní dopad na miliardy lidí, což myslím, že ta síla ve vědě je. A já myslím, že samozřejmě, jsem říkal, že klíčový součást toho byl tu solární článek. A vím, že, jak si jenom říct toto o solární články, že vím, že to má takový špatný pověst, alespoň v Čechách, asi pravděpodobně tady na Slovensku taky má to takový problém, že lidi postavili různý solární, jakoby velký, jo, stejný, ty parky solární a moc dobře nefungují a pak bylo to nějaký korupce stylího. A já se obávám, že potom ta technologie dostává špatný pověst. Ale ta technologie není špatná, jenom ta lidské, jako prostě, komu to patří, to jakoby to domlouvání, já myslím, že to, když bylo to špatné, jako ta podstata přeměnovat elektron na foton na elektron je právě velmi dobré. Ale když v budoucnosti budeme mít přebytek jako solární články, který nebudeme vidět, co s tím, ukážu vám teďka pokus, kde je hezké. Ale které hezky ukážu, jak se můžeme dělat se solární články. Tomáš, pojď se. Tady mám takový úlomek, solární článek tady. Takový malý úlomek. A jsme jenom napájil do toho obyčejný jack, jo? Který teď dáme do, kam to, tak ukáž na kameru, jo? Sleduješ? Dáme jack tam do speakeru, točím speaker na lidi. OK. To vidíme? OK, Tomku, ty běž nahoru. Už se to hraje? A Tomáš teďka jde nahoru tam do druhé část přednášející sál, to jsme ho sledovat. A tam on má tam nějaký laser. Ukaž se rukou laser. Tam má laser. Tam je. Počkej, Tomku, já ti... OK, a na laser on má tam taky další jack, který teďka
připojí k svému MP3, jeho mobilní telefon, a budou pouštět nějaká známá písnička. A ta známá písnička, počkej, nepouštěj ještě, ta písnička vlastně posílá elektrické signály na ten kabel, který vede k tomu laseru. Jo? A to mění se frekvenci pouštění světla ze laseru. A ten laser je právě soustřední na náš článek. Pust. Vidíte ten paprsek? Ten paprsek jde až sem. Takže, vidíte to? Normálně to hudba je přenášena na paprsku světla. Všechny to informace je nesena na ty fotony červeného světla a když to padávají na solární článek, ten solární článek zase mění se frekvenci do elektrického signálu, který vede k repráky a máme hudbu. Což je vlastně základ jakoby, ano, internetu nebo cokoliv, ale jenom abyste viděli, jak to je jednoduchý. Stačí kousek solární článek, nějaký repráky, nějaký, co může fungovat i se laserový pointer, jsou koupíte za stovky. Pěkně, co? A možná když pouštím to možná. Vidíme tu paprsek? Jo? Vidíte? Někdo tam strčí rukou. Pane, to je nad vás. Tu jste. Trošku vedle. Druhou stranu. Dolů. Ano, ty umíš. Jo. Tak, poslední příklad z výzkumu. To je další metodu, jak můžeme přímým slunce přeměnit na energie. A to je na základě velmi známé staré anorganické chemie, kde z vodu pomocí toho oxidu z vodu můžeme získat vodík, ale pozor, my potřebujeme 1200 stupňů, aby to fungovalo. A tu teplotu můžeme to sáhnout se sluncem, když použijeme tuto metodu. Tady jsou věci, které mají tady zrcadla, které vlastně soustředí paprský slunce na jedno ohnisko tady a tam ta koncentrace solární záření je takové, že dosáhne to 1200 stupňů Celsia a získáme z vodu vodíku. A jako poslední pokus, já bych vám chtěl ukázat zase, kolik je energie v takovém malém množství vody pomocí takový techniku. Ale potřebuji jednu holku. Odvážná, která ráda tancuje. No, říkám. Kdo by to... OK. Tak pojď. Tak dáme, uděláme to prostě pokles, prosím za to odvahu. Pojďte sem. Já se uvědomuji, že jsem přes čas, že jo? Jako, doufám, že to nevadí. Nie. OK, good. Takže, čau. Jak se jmenuješ? Marianko. Tak pojď se, Marianko. To máš tady jako pořádku. A já ještě rozsvítím, aby jsme na tebe viděli. To je lepší, co? OK. Marianko, budeme dělat něco jednoduchý, trošku nádoby. Jako občas dělat nádoby domů, viď? Jako děláš jako nádoby, myslím jako umít nádoby doma. Tak tady mám voda. Tady mám vodu.
z Dunaj. Není ta ošklivá z Vltavy, to je nová pořádní voda z Dunaji. A dáme tam malé množství saponáta, no. Asi stačí. Ale než začneme, budeme ukázat lidem ručičky. OK. Počítáme, tam jsou 10. Zatím. 10 zatím. OK, tak já se taky, jako, jestli se můžu dovolit říct, že je velmi hezká holka. A já bych chtěla, aby takhle zůstalo. Takže to dáme tohle. A je to velmi jednoduchý. Slyšíme se? Slyšíme? A je to velmi jednoduchý. Jak si, aby si jenom vynořil ručičky. Mám to zaměšat, či to mám A ano, trošku zamítá, ale pozor, jo. Jako větíně, jako chemička. To znamená s láskou pro ty molekuly H2O. Takže jenom jemně tam dát jako ručičky a jenom pomaličku, ale zkus jako celý tělo. Zkus jako takhle, jako vědec prostě. Ok, ručičky tam. Pomaličku. A ještě ten. Já ti trošku pomůžu. Tak môžem ti tancovať. Ok, hele, pomaličku. Ano. Jo. Hej, bude pomůžeme, ano. Mítáme. Ano. Mítáme na celý tělo. Ukaž se pohyb. No. Ještě se jí pohyb. Ano, zamítáme, ano. Upíš to. Tak ještě budu rychlej. A co? Sex bomb, you're a sex bomb. You can get it totally when I hear it come along. Dost. Hele, to stačilo. Zatímco ty si sex bombovala, já jsem naplnil tento balonok se výbušný směs vodík s kyslíkem, který můžeme vyrobit třeba z takovým chemie, jo? A vodík s kyslíkem je vlastně raketový pálevo, to je jako raketový pálevo. A takže pouštím přes toho, ne. Pozor. Ne, pojď sem. Teda, ty jsi proaktivná, musím říct, otázky, zkažíš, jako ty si umíš zpívat. Hele, vydrž, jo, nedotýkej nic, já hledám. OK, to je jednoduchý. Jak si abys vzal do dlan, hele, první, zkus nemyslet na tom, že držím zapálky. A vzít do dlan ty popliny. Tak, ty brdě, to jsou jenom 2 prsty, 4, ne, pojď se. OK. Kolik chceš prstů? Všecky? No tak, 8 musí být nějaký efekt. OK, ready? Tak dáme, pánové, raketový pálevo. 3, 2, 1. Děkuju moc, jsi opravdu jako skvělá. Takže tolik energie v malém množství bublin. Já se obávám, že jako jsem úplně přes čas, takže já budu muset ukončit. Tak já jsem měl za cílem nejenom vás trošku zabavit, ale jsem chtěl zapojit vám k tomu diskuze odkud bereme energie, jak naše planeta je výjimečně v tom, že máme ten způsob, jak oživit, omládit chemie na této planetě a tím uchovávat solární energie pro naše využití. A jak souvisí naše schopnosti s energie, naše vůbec vývoj.
A snažil jsem vypichnout jakoby pár současných projekty, ukázat jakoby pár cílů současnému vědu a doufám, že nějakým způsobem, svým vlastním způsobem, vy budete ještě připojit k tomu vědeckému adventure a výzvu tuto věci vyřešit. Ale než úplně skončím, protože chci jenom skončit tím, že často mluvím s lidma o vědě a občas bohužel mám pocit, že spousty lidí si myslí, že to je velmi abstraktní věc. Že jakoby, že existuje v mozku takovej krabičku, kde je tam napsaný věda. A že lidi si myslí, že teďka je věda ve škole, tak musím jako myslet o vědě. A pak skončili, zvoní jako prostě zvonek, konec hodinu a věda pryč pro tento týden. Takhle je to špatně. Já si myslím, že doufám, že jsem vás přesvědčil, že vědecké myšlení je strašně obohacující jakoby způsob myslet vůbec. Takže nechte si ta věda procházet mozku furt. Jako třeba, já nevím, pánové, jak teďka jako je čas lásky, že jo, a když jdete s vašima girlfriendama na romantický procházku pod stromem jako květouci, tak můžete jako třeba vyprávět, jako držet tu lističek a vyprávět, jak ten list je genius, poněvadž umí přeměnovat foton světla ze slunce na elektron. A hele, bude nám někoho. A nebo když příště jako sedíte doma a na záchodě, můžete na tom zamyslet, že někdo někde tohoto produkt jakoby úspěšně jako využívá k někým smysluplný účel, takže možná něco jako napadne vám je v tom chvíli, jo. Takže musíte furt jako nechat ty myšlenky procházet hlavou, protože díky takové myšlení můžete dostat spousty věcí. A to je obrázek, který mám v hlavě, to je pro mě, jak vypadá dobrý nápad. Tak dovolte mi, abych to vysvětlil. Na povrchu bublina, tam jsou ty tečky, to jsou vaše znalosti a zkušenosti. A všichni z vás máte unikátní jakoby, zkušenosti a znalosti. Jako, podle toho, jako, co čtete, s kým jakoby, chodíte, co sledujete na YouTube, jako, na co posloucháte a tak dále, tak dále. A když jako, časem budete používat vědecké myšlení k propojování tyto jednotlivé body, znalosti a zkušenosti, tak uprostřed vznikne něco velmi důležitého, velmi křehkého a to je vaše nový, inovativní, vlastní nápad. Jsou vám jako strašně především. Potřebujeme jako spousty nový nápady, aby jsme vůbec měli se dobře tady. To je důležité, to je základ. Ale mít dobrý nápad je jenom půlku cestu. Taky je důležitý uchovávat toho správného povahu. A to znamená takový trošku tu dětský povahu, jako to mluvil Steve Jobs. Musíte se radovat o nový věci, radovat, když něco vidíte poprvé. Uchovávat to radování, když vidíte. Já mám 3 malý děcka, já to vidím furt. A já přeju, aby ta šťáva mladství zůstalo v vámi, protože já si myslím, že mít dobrý nápad je jedna věc, ale potom bude spoustu těch suchých lidí, kteří vám řeknou, že to nepojde, o tom nepřemýšlejte, nedělejte to, nesnažte se, tak musíte ty věci neposlouchat, musíte lidi odstranit a pořád je na váš dobrý nápadem. Takže vám přeju hodně dobrý nápad a spoléháváme na vás, poněvadž vy jste naše budoucnost, takže hodně dobrý nápad. What is the most astounding fact you can share with us about the universe? The most astounding fact. The most astounding fact Is the knowledge that the atoms that comprise life on Earth, the atoms that make up the human body, are traceable to the crucibles that cooked light elements into heavy elements in their core under extreme temperatures and pressures. These stars, the high mass ones among them, went unstable in their later years. They collapsed and then exploded, scattering their enriched guts across the galaxy. Guts made of carbon, nitrogen, oxygen.
and all the fundamental ingredients of life itself. These ingredients become part of gas clouds that condense, collapse, form the next generation of solar systems, stars with orbiting planets. And those planets now have the ingredients for life itself. So that when I look up at the night sky, and I know that, yes, we are part of this universe, we are in this universe, but perhaps more important than both of those facts is that the universe is in us. When I reflect on that fact, I look up. Many people feel small because they're small and the universe is big, but I feel big because my atoms came from those stars. There's a level of connectivity. That's really what you want in life. You want to feel connected. You want to feel relevant. You want to feel like you're a participant in the goings-on of activities and events around you. That's precisely what we are, just by being alive. Hodně štěstí, hodně štěstí. A děkuju.